Čau, já jsem Simon OG a dneska si shrneme film Panici je na nic. Sleduj. Film nám představí hned ze startu tři mladé pražský hele ostrý kluky, kteří si jedou, řekněme, v pravém dobovém stylu do mekáče pro číze. Lehoulin se naserou po staršího pána, který vypadá jako klasický lovatý pražský fotřík, který si veze, řekněme, obstojnou černovlasou kurvičku. Je velká potřeba zmínit, že film je z doby, kdy byly in americké prcičky a nejspíš to má být česká napodobenina. Tuším, že to bude sračka bez kapky originálního humoru, ale dám tomu šanci, že jo. Po úvodní scéně se dostáváme na narozeninovou oslavu jednoho z kluků, který dostane jako dáreček deportaci na 2 týdny do kempu na Balaton, z čehož není úplně nadšený, protože naše trojice měla už trochu jiné plány na léto. Škrt přes rozpočet ostatním klukům by mohlo udělat vysvědčení, které si samozřejmě pojistí tak trochu svým způsobem. Ano děti, nedělejte to, falšovat vysvědčení se nemá. Ani nevím jak, ale naráz se objevíme už na cestě dvou kluků do neznáma s cílem potkat co nejlepší vesnické holky. Je to fakt úsměvný bizár. Nesmí chybět ani politický vstup. Koho si volil? To dá přece rozum, že je pravici. Jistě. Asi tehdy jela pravice. Nyní zase skok k chudákovi týpkovi, který jede s partou důchodců na Balaton. Avšak zájezd ukončil lehce předčasně takovým způsobem, že se šel vychcat a už se nevrátil. Takže je volný a pravé dobrodružství může započnout, že jo. Nasleduje střih zpět na kluky na nějakou vesnicu, kteří řeší situaci bydlení. Padne večer a do vesnice dorazí i třetí člen party. Ten, co utekl z toho busu. Tak nějak Lehoulin se nechce ani u piva řeší, že by měli už konečně zasunout tohle léto meč do pochvy. Říkám, je to model prciček, jak vyšije. No, otázka bydlení se vyřešila celkem náhodou sama a lehce. Nějaká holka z vesnice jim nabídla svoji chalupu, takže vin, ale to může začít. Ráno po probuzení je ta sama dívka s nějakou kámoškou vyvezou. Ano, hochu, ty rozhovory se sexuální tématikou jsou takový cringe, že to není ani možné. Dívky chlapce zavezly zpět směr Praha a jeden z nich jim ukazuje jejich bydlo. Co se holkám celkem líbí, protože co si budem, bazén v domě je ještě dnes docela velký luxus. Nabídne holkám koupačku samozřejmě bez plavek a odůvodní to výmluvou, která by nenapadla snad ani mě, údajně textil kazí vodu. Následuje střih zase na jejich letní vesnické bydlo, kde se odehrává zase vysoce inteligentní rozhovor o tom, jak jednomu nestojí kokot a druhý chce vidět jen cecky. No nevadí, jedeme dále. Chlapci se dozví, že se holky chodí koupat v noci nahé a tak to jdou omrknout. Nechcou se samozřejmě jen dívat z dálky a tak jdou maličko blíž. Jenže až dojdou blíž, zjistí, že to nejsou ty mladé holky, ale nějaké nahé starší báby. Taky extrémek. Tak nějak v noci bloumají po dědině, až konečně teda narazí na nějakou maringotku, kde čekají holky a i se štrůdlem ty vole, asi reference na jablečný koláč, který Jim ojel v prcičkách. Po cestě z maringotky se hošani ještě dohadují, která z nich měla největší cecky. Následuje střih na holky, které tak nějak klepou o tom, který z nich pro změnu má největší péro. Všichni se sejdou u vody a nenapadne je nic lepšího, než jim fakt měřit kozy krejčovským metrem. Samozřejmě taky následují scény, kde jsou i v vodě, schazují se a podobně, prostě pubertáci ve vodě, no klasika. Hlavní point celého odpoledne byl asi, aby se s dívkama zblížili a pozvali je do chalupy na oplátku za ten štrůdl asi nebo nevím. Následuje další scéna, kde hošani uklízí chalupu a podobně. Zase malá reference na prcičky, minimálně to na mě tak působí, ale je to prostě po česku trochu. Místo jezera nebo moře jen rybník, místo chalupy u jezera z prciček polorozpadlý statek a tak, je to úsměvné prostě. Nacházíme se zhruba v půlce filmu a irituje mě naprosto ten suchý humor a jednoduché dialogy. Nejsou si úplně jistý, kdo se na to tehdy měl dívat, ale nejspíš to měl být fakt mix prostě dvojice kotek mádl plus americké prcičky. Nakonec vzniklo naprosté páchnoucí hovno, které nejspíš nemělo ani vliv na jakékoliv formování toho, jak se filmy v Česku budou vyvíjet. Nyní už se nacházíme na v uvozovkách party na chalupě, vypadá to tam zpočátku docela trapně, ale pak se to trochu rozjede. Chlapci vypadají povolní, holky měří péra podle prstů a tak. Ve filmu padne spoustu trapných nefaktů, jako třeba měření péra podle prstů. Jediné pozitivum na filmu vidím to, že se na to jednou někdy někdo podívá a doufám, že už to nikdy v životě neuvidí. A to ještě bude rád, když to dokouká.
Party každopádně dopadla docela debilně, v podstatě jim nevyšlo vůbec nic. Když měli do tuého na svlékačku, tak se svlékli jenom kluci a holky to zabalili. Následuje další ráno, celkem zevl time, vše vypadá na hovno a vypadá to, jako by kluci chtěli odjet domů. Situace se řekněme vyhrotí, jeden z kluků si zlomí ruku a podobně. Nakonec vše nabere rychlý spát. Chlapci jsou pozvaní na večerní vesnickou chlastačku, s holkama se jim povede, co zamýšleli, a vše je, jak mělo být, samozřejmě. No, a to je konec. Filmu dám bohužel palec dole. Fakt mě to nebavilo, buď už jsem na to starý, nebo nevím, co tímto filmem chtěl básník říci. Každopádně je to obměna oproti hororu a příště se vidíme, samozřejmě, u hororu. Tak jo, já vás zdravím ještě jednou. Jsem Simon ze současnosti a nedalo mě to a jdem se podívat ještě na komentáře na ČSFD, protože opravdu takovou sračku jsem snad ještě neviděl. Tak jo, milí zlatí, jak můžete vidět, film má neuvěřitelných 11%. Je to 17. nejhorší film na ČSFD. A pojedem na komenty, že jo? A tady už vidím nějaké hodnocení. Jedna hvězda, odpad, odpad, jedna hvězda, odpad, dvě hvězdy po sobě, ne dvě, jakože jedna a jedna, chápeš? Odpad, odpad. To bylo fakt takové hovno. Tak tady je komentář od Matyho. Přečteme si ho. Existuje pouze jeden důvod, proč jsem se díval na film Panic je na nic. Chtěl jsem zjistit, jak moc je špatný. Ano. Více než cokoliv jiného zní odpověď. Ale vezměme to pěkně po pořádku. Děj. Tři nesympatičtí sýkři chtějí během prázdnin přijít o panictví. Potkají čtyři nepříliš pohledné dívky. Nadrženost je oboustranná, nicméně neopětovaná. Odžije do svých rukou nakonec uchopí Šárka Vaňková, která dá všem klukům. Jo, to ano. Pokud máte dojem, že jsem prozradil z děje příliš, vězte, že jsem vám pouze chtěl ušetřit čas zabitý jeho sledováním. Vtipy. Ano, to je to, co jsem říkal. Vtipy byly naprosto suché, humor dementní, naprosto dementní. A tak, vtipy jako by ve filmu ani být neměly a těch pár nevypointovaných pokusů o ně vzbuzuje úsměv jedině svou nepatřičností. Správně. Sex. Nejodvážnější scénou filmu je asi 3-vteřinový záběr na 60-letou ženu bez horního dílu plavek. Ano, to bylo to, jak šli blíže u té vody. A místo toho, aby tam našli ty mladé dívky, našli tam nějaké staré báby. No, každopádně, jako myslím si, že tady asi žádný přívětivý komentář neuvidíme, teda. Údajně je tady 618 recenzí a myslím si, že tady se jako ničeho přívětivýho nedočtem. Ty vole, tady je fakt přívětivý komentář. Zas tak strašný to není. Já jsem se místama alespoň slušně bavil. 2006. Tak třeba dneska pán, nebo paní, nebo slečna, vole, spíš paní asi. A jo, slušně bavil, já jsem dobrý čurák, takže je to chlap. Bože, mám vyplé asi už. No a to by bylo definitivně vše ze zhrnutí filmu Panic je na nic. Pokud byste to někdo chtěli vidět a neviděli jste, serte na to, běžte radši si, nevím, házet tenisákem o stěnu, to bude lepší, než ta hodina a půl toho pojebaného filmu. Tak jo, díky, že jste se na zhrnutí dívali, já jsem Simon OG a čus.